No. Drago, pojď ke mně, pojď. No pojď ke mně, tak je šikulka, pojď sem. Tak je šikulka. Pojď, Drago. Dragošu, honem, utíkej za mnou. No pojď sem, Dragi. No pojď sem, pojď ke mně. No pojď sem, pojď ke mně. Tak je hodný. Dragi, a sedni si. Tak je hodný. Dragi, sedni si. Tak je hodný. Dragi, a lehni. Lehni. Hodný kluk, tak si šikulka.